umístila hráčka z Beskyd, z Gofer, jako v klubu, je tady 85 úderů celkem. Handicap, tak ten zůstává prakticky stejný. A je to Natálka Filipová. Za Natálkou Filipovou, jakožto třetí, tak pozveme i hráče, který se umístil na místě druhém. Není to čtvrté místo, není to ani třetí místo, ale rovnou druhé místo pro hráče z Golf klubu Brno. 80 úderů celkem, 43 stable, nový handicap 15,4. No hádejte kdo, Alex Zavřel! Takže Alex Zavřel, Natálka Filipová a první místo, 74 úderů celkem, handicap zůstává stejný. Já nic, Michy Vojtěšek. Takže první místo Michy Vojtěšek, druhé místo Alex Zavřel a třetí místo Natálka Filipová. Tři nejlepší kategorie starší žáků Morava Cup 2021 tady na Kosteleckém golfovém hřišti. Tak. Vás si samozřejmě